Ježíše a tam slyšte vás všechny, kteří jste si měli přišli vyslechnout můj příspěvek na téma materializace v umění. Bude promítnuto cca 12 obrázků a dva kratičké filmové záznamy. Já bych si na úvod jen dovolil říct několik slov o sobě. Je to skoro na měsíc, přesně by se dalo říct 30 let, když jsem tuto instituci ABU opouštěl jako čerstvý diplomat. Společně s některým kolegou, z níž nejznámější je Vladimír Pokoja, od té doby můžeme jaksi poznamenat odchody, příchody a opět sestavy do České republiky a proto mě znají nejvyšší okruhy. Rovněž útvarná práce, kterou se zabývám, je podobně jako celá problematika materializace, jak si stále na kraji zájmu. Tato kratší přednáška navazuje na tři předcházející, které se konaly na Brněnské plavu v několika předcházejících letech. Ta poslední se jmenovala Pojmenování prázdna a proběhla v lednu roku 2009. Já bych chtěl zároveň předeslat, že na rozdíl od svých přednášejících kolegů nejsem teoretik umění, který pracuje na akademickém poli. Tato přednáška je vedena spíše z pozice praktického umělce. O své práci nebudu hovořit a zaměřím se spíše na problematiku dematerializace, tedy jakéhosi odhmotnění ve výtvarném umění s občasnými referencemi k hudbě a filmu. To tedy na téma, kterým se zabývám od svého počátku 90. let. Pro mne, musím říct, bylo toto téma velkou výzvou. Zvláště pak materializace prostřednictví, kde materializace je jaksi poznání, které je pro mě možná víc, než mě může poskytnout. Je to způsob vlastně se dobrat věc. Samozřejmě, že připouštím, že pro velkou většinu lidí umělců toto téma může být jaksi neživé nebo nezábavné. Navíc, když výsledky se nebudou možná shodovat s tím, co je právě nyní jaksi jiný. Ještě jednou zdůrazňuji, že na rozdíl od svých kolegů teoretiků se umělec, to znamená, že ten slovník bude trošku, bych řekl, odlišný od toho, co jste tady mohli slyšet v těch předcházejících přednáškách. Problematika dematerializace umění je dnes velice, velice široká. Zvláště v té době digitalizace je samozřejmé, že veškerý artefakt, objekt nebo obraz je jaksi rozpuštěn do číselných množin. A opakuji, toto téma je dnes jaksi nesmírně široké. Samotný pojem dematerializace uvedla americká kritička Lucy Dupart na scénu v roce 1973. A je součástí názvu jejího významného díla nazvaného 6 let dematerializace uměleckého objektu 1966-72, ve kterém rozvádí vlastně pojem dematerializace do 7, respektive do 6 bodů, počínaje otevřením se umění v jakési sociální sféře, v případě Josepha Beuyse přes Lorence Weinera a uvedení textu, který text a pojem samozřejmě dematerializuje umění v druhé polovině 60. let, když se končí jaksi provokativní redukcí díla u Daniela Burena. Pro nás jaksi nemá příliš cenu se těmito aspekty faktografické příliš zabývat, protože těch faktů dneska tady padlo jaksi mnoho a
Já bych jenom teď, že tato přednáška, kterou doplním, jak se občasnou projekci, se spíše zaměří na první nebo určující momenty dematerializace, které jaksi bezprostředně souvisí s povahou použitého média. Přiblíží jaksi jeden závažný model a v závěru jaksi naznačí možné cesty. Umělec v současnosti je samozřejmě velmi živou a aktivní součástí společnosti, s kterou vede dialog. Ten dialog je natolik angažovaný, že umělec přejímá roli sociologa, etnografa, archiváře a tak dále. Jeho pole působnosti je tedy široké a v podstatě mezioborové. Tento trend je, jak si bych řekl, jednoznačně nastavený. A určitá solitární nebo soustředěná aktivita zaměřená na ten pozdně modernistický přístup je obecně považována za anachronismus. A až donedávna, jak si vycházela tato aktivita, je prázdná. Každopádně umělec v době digitálních médií je úspěšně sváděn lehkost do účinnosti tohoto média. A stává se většinou jaksi dobrovolně součástí kolektivní iluze, kterou ve většině případů spolu vytváří a prohlubuje. Vystává tady otázka, zdali v té přemíře informací nebude jeho dílo jen pouhou další informací. Zdali největší umění dnes není minulý měřit si nic. A nebo ještě lépe vytvářet kultivované nic, což je asi v dané situaci to úplně nejsložitější. Já bych rád opustil tento společenský příběh, který považuji jaksi za kvantitativní záležitost a dovolil bych si dnes pro tuto přednášku jen několik předpokladů, které se budou přibližovat té hmotné, té kvalitativní povahy umění, která vychází přímo z použitého média. První téma je obhajoba vizuality vizuálního umění, obhajoba stavu věcí, jaksi nesprostředkovaných reprezentací. Nedokonalý český výraz jaksi pro výtvarné umění nahrazuje angličtina výrazem naprosto přesným, a to visual art, vizuální umění. Přesně jako jeho vizualita dnes jaksi nehrála příliš velkou roli. Důležitý je ten dopad, ten obsah. Tyto ryze vizuální, ale jaksi ten ryze vizuální, jaksi němý nebo vykoněný modernistický, modernisticko-abstrahující koncept bývá nestendečně, bych řekl, ironizován. A když mluvíte... zejména v poslední době opět, jaksi opět tendenčně oprašován. A je tomu, jak chce, předpokladem této přednášky je tvrzení, že vizualita je primárním aspektem výtvarného umění, možná ve smyslu věty Moise Marlé Pontyho, že vidění je podmíněným způsobem myšlení. Vidění je natolik silný věm, že nemusí namáhat příliš mozek, abychom získali prostřednictvím intuice úplnou informaci o umělecké díle. A to i v případě prázdného nebo vizuálně chudého objektu. Budu tedy hovořit v zájmu jakési fenomenové vidění, diference vnímání času a reálného prázdna. My se promítneme již jaksi historické fotografie, které jsou staré přesně 60 let. Na nich vidíme mladíčkého 25-letého Roberta Rauschenberga, který je znám jako tvůrce pop artu o 10 let později. Za ním vidíme sérii bílých monochromů a vedle jednu z jeho vygumovaných kreseb, to byl celý cyklus vygumovaných kreseb, tady ta je ze všech nejslavnější, protože je to vygumovaný Willem de Kering, což byl v té době jeden z nejslavnějších
amerických abstraktních expresionistů, výhodku, teda asi tak. Teda píše se rok 51, to znamená, že tyto práce vznikly nějakých 15 let před vznikem minimalismu. Teda Schubert namaloval nejen těchto 7 komponentů, to znamená těch 7 monochromů, ale pak trojice, čtveřice. Řekl bych, že se jedná jen jaksi z prvních cílevědomých pokusů, pokud opomínáme utopii Maleviče nebo Střevinského, o to, aby umělecké dílo jaksi nevysílalo signály informací, které se od něho očekávají. Je, když řekl, zdánlivě čistou bílou plochou, tento příklad vlastně dematerializace obsahu umění paradoxně dílo materializuje, to znamená činí z něho závislý objekt, jaksi s potlačenou komunikací. Theodor Adorno ve své teorii estetiky píše, cituji, žádné umělecké dílo by nemělo být opisováno nebo vysvětlováno prostřednictvím kategorie komunikace. A tato díla jaksi skutečně nekomunikují. Já nyní použiju metaforu. Pokud je umělecké dílo jakýmsi majákem, který vysílá světelné signály informací, pak jsme většinou zajetí pouze jeho funkcí. Tedy signálem maják nás jaksi nezajímá. Pokud však maják neočekávaně zhasne, pak ve tmě existuje nejen jeho přítomnost, ale i skutečná realita světelného signálu, který má formu očekávání nebo tušení. Což jsou, když řekl, velice silné pocity. Světoběžný lingvista Roman Jakobson, který žil v roce 1933 v Brně, se zamýšlí nad znakovou podstatou zvuku. Dochází k závěru, že si znakovou podstatu zvuku uvědomuje až tehdy, pokud přímo pocítíme existenci ticha. Ale jak? Jakobson nabízí řešení prostřednictvím nového média, tím byl tenkrát film, zatímco v reálném prostředí je ticho nepřítomností zvuku, pak ve zvukovém filmu je ticho znakem reálného ticha. Tedy poznání skutečnosti bývá vždy nějak ukotveno, možná jaksi nevědomě prázdno a ticho. Ještě jeden důvod, proč jsem použil právě tyto fotografie. Inspirovaný těmito obrazy avantgardní skladatel John Cage, který byl přítomen, Schubertovi zkomponoval v roce 1952 svou slavnou skladbu 4 minuty 33 sekund. Je to, jak možná víte, vlastně 4 minuty a 33 sekund úplného ticha. Tím, že Cage nechá sedět pianistu vlastně nehybně za svým nástrojem po celou jaksi určitou dobu, ucho posluchače začne automaticky vnímat zesílené okolní šumy a zvuky. Stejně tak vydání ticha na vinylové desce umožňuje, nebo jaksi umocňuje ticho občasným šumem a praskáním desky. To znamená, že Cage se o Schubertovi bílý monochromek ještě vyjadřuje, tak to bílé plátno vlastně není nikdy prázdné, dopadá na něho viditelný prach, stíny, reflexe okolí barev, bílá plocha není nikdy pasivní, je hypersenzitivní. To znamená, že se nejedná jen o jaksi možné město vyprázdnění, ne o manifestaci prázdna nebo znak prázdna, ale o navození jakési situace s možností drobných událostí. Jedná se o jakýsi druh nebo prvopočátek aktivního prázdna. Slovy Johna Cage, neexistuje prázdný prostor nebo prázdný čas, kdy něco vidíme, něco slyšíme. Pak ho ještě budu s náma doplnil, že pokud skutečně nic neslyšíme, pak slyšíme v chodcích myšlení. Já bych jen doplnil to, že umělec
tomto případě vytváří pouze podmínky, nebo jaksi situace pro utajené události zvuku a zraku. Podobnou situaci navozuje i avantgardní film. Transparentní plocha jako prchavý znak zprostředkovaný světlem projekce se objevuje o 10 let později ve filmech Nanjing Pike, v jeho projektech Zen profil. Ty projekty tady byly promítnuty před několika lety v Praze. Nanjing Pike je mezi lety 62 a 64. Ten filmový pás je samozřejmě prázdný, to znamená, že 24 políček proběhne v jedné sekundy. Všem ta políčka toho prázdného filmu jsou špinavá, poškrábaná, jsou tam nečistoty, to znamená, jak si ty nečistoty a tyto věci jak si animují tedy tu prázdnotu. Jedná se opět o typ aktivního prázdna, který vlastně máme jen těch 8 minut možnosti vidět. Druhá série obrázků nám ukazuje podobný problém, přenesený do prostoru. Vlevo opět vidíme historické snímky, je to práce Yves Kleina. Tak to vypadala galerie Iris Kleve vlevo v dubnu roku 1958, kdy Yves Klein pozval vlastně do galerie, do této prázdné galerie diváky. Předtím ji čistě vymaloval na bílo, tam mám ta vitrína. To znamená, že opět když vyprázdně ten prostor, tak vytvořil jaksi prostor pro situaci, kde lidé přišli, setkali se, ucítili možná jaksi ten nový nátěr. Tady vpravo je instalace podobná, teda projekce, ale už mnohem sofistikovanější, jsou sluchové polička. Jedná se o dílo Bruce Naumanna z roku 2001, která se jmenuje Mapping the Studio, to znamená mapování ateliéru. Ty jízvy na těch obrázcích to jsou poletující můry. Já bych ukázal, jak vypadá celá ta projekce. Je to poměrně známé dílo. Je to 7 velkoformátových projekcí. Ateliér je v podstatě místo, kde vznikají umělecká díla. Ovšem v tomto případě se prázdný ateliér stává uměleckým dílem. A to, že vlastně Naumann se přiznává, že tenkrát neměl jaksi žádné nápady a stala se v roce 2001 taková věc. On má studio v Dole Mexiku a se v létě rozmnožili myši a rozhodl se pustit v noci svou infrakameru, pustil tam kočku a natočil 42 hodin vlastně materiálu, kde zachycuje vlastně život ten ve svém studiu během noci. Těch 42 hodin pak rozdělil do kratších sekvencí. Nicméně vidíme to, co zůstane normálně, jak si našemu zraku utajeme. Navíc ten posun té infrakamery, to znamená, nejedná se o normální filmový záběr, ale o posun, o si minimální diferenci. To, co vidíme vlastně, je jakási situace, ve které jak si umělec nevytváří díla nebo události, ale ty události doslova přicházejí k nám a to je, bych řekl, velice, velice důležité. Zajímavá je zvuková stopa. Během těch 42 hodin se v noci opět staly takové přírody, to znamená zahoukání nebo vzadu vlak, zaštěkají psy. Bruce Naumann má dlouhatánský rozpis, který existuje na internetu, kde třeba napíše 4. hodina, 30. sekunda, teda, nevím, 5. minuta, 30. sekunda, kde zapíská vlak
zaštěkají si, nebo v dálce slyšíme třeba různé hluky, zvuky, dušení, teda třeba deště o střechu a tak dále. To znamená, je tam jakýsi šedel toho bytí v rozsahu 42 hodin. My se podíváme, opět jsou dva záběry, vpravo vidíme tu kočku, která se tam potuje a říká, že vlastně se jim dívá. Takže tady, protože těch dnešní nebo. Takže my se podíváme, co mají všechna tato díla společného. V podstatě se uvnitř těchto děl jaksi neděje nic zvláštního, vlastně kromě těch nepatrných změn se v nich neděje takřka nic. V té časové linii posledování se nám stále opakuje jaksi skoro tentýž obraz, který nevytváří jaksi pro tu racionální úvahu žádnou zápletku. Pokud bychom jaksi tyto události zachytili na nějaký tradiční filmový pás, pak bychom zjistili, že ty desítky nebo stovky metrů toho filmového pásu, v podstatě ta polička by byla skoro totožná. Francouzský filozof Jules de Vries poznamenává v páté kapitole svého významného díla Difference and Repetition z roku 1968 toto. A rozdílnost diference není různorodost. Různorodost je dána, ale rozdílnost je to, čím je dané, dáno je různorodé. Rozdílnost není fenomenon, ale noumenon nejbližší fenomenon. Francouzští filozofové se musí brát trošku s myslím z rezervou, protože jsou více básníci. Nicméně, kdyby na tomto bylo jenom stopa pravdy, pak je to velice, velice závažné, neboť byly země myslí samozřejmě myslím jiné než Kantův Norman, tedy neviditelnou podstatu věcí o sobě. Nicméně, tady to trošku komplikované, protože když myslí diferenci jaksi opět o sobě jako vztah. To znamená, že to je jakési abstraktum, které si nemá pro umění význam. Nicméně diference jaksi mezi námi, to znamená, to, co vidíme kolem sebe, je záležitost kontrastu znamená, a ten kontrast jaksi, znamená pocit bezpečí nebo pokusí samozřejmost. Pro umělce je pak samozřejmě kontrast doslova stavebním, když řekl, materiálem. Co se však stane, když kontrast začne mizet a my se ponoříme do dynamiky? Až tehdy si jaksi diferenci začínáme uvědomovat. Pokud začneme zkoumat, z kterého zdroje vyčerpá tuto inspiraci, pak odpověď nalezneme v jeho knize Bergsonismus, aspoň si myslím teda z roku 1966, kde se zamýšlí nad dvojím chápáním diference, jak ji vnímá právě jeho předchůdce Harry Bergson. Myslím, že tohle jsou pasáže, které by mohly pro umělce být jaksi zajímavé. Tak se rozlišuje diferenci ve stupni a v povaze. Diferenci v povaze. Jako příklad diference uvádí kostku cukru. Kostka cukru má své rozměry, to znamená nějakou vnější konfiguraci. To znamená, můžeme nalézt zde ty stupně. Pokud kostku ale hodíme u vody, pak se rozpouští, což je jakýsi proces, který trvá, upozorujeme diferenci v povaze. Diference v povaze je samozřejmě spojena vždy s časem a trváním. Přestože existuje mezi oběma diferencema vazba, pro vnímajícího člověka je, a především pro umělce je dominantní jaksi diference ve stupni.
Veškerý vnímaný svět, to znamená kontrastní svět, samozřejmě také prostorové perspektivy nebo iluze je diferencí nebo rozlišení ve stupu. Když řeknu, nevidím, co je namalováno na obraze, protože se leskne, znamená to, že nevidím diference ve stupni, protože převládá diference v povaze. Když učiním nějaký návrh, když se vás červená, pak je to diference v povaze. Když kytky uschnou, tak je to také diference v povaze. Tedy jakýsi stav věcí. Velká většina uměleckých děl samozřejmě pracuje s iluzí, tedy s diferencemi ve stupni, protože se snadno jaksi rozlišují, pro diváka jsou samozřejmě srozumitelná a dobře se s nimi obchoduje. Umění naštěstí samozřejmě existují fenomény, které pracují s minimální diferencí stavu věcí. Ve vizuálním umění je to například niance, třeba barevná niance, v hudbě to tembr, barva zvuku, to znamená, když zahrajeme C na klavír, je to jiný zvuk než na flétnu nebo na harfu, to znamená, existuje zde jakýsi tembr zvukový. Tím dalším fenoménem může být třeba neutralita, neurčitost, asi prázdnota prostoru. V umění samozřejmě existují jaksi příklady té časoprostorové stáze ve filmu. Jsou to ty nekonečně dlouhé záběry. Dokonce i mainstreamový film používá dlouhých záběrů už v roce 62, například Antoniany. Dále prázdné prostory mimo záběry, které používá Haneke. Dále mikroondulací zrnitosti nebo jakási komprese prostoru za použití speciálních čoček u Sokurova, u svého režiséra Sokurova. My se teď tady díváme na barevnou nianci ve slavném díle Jamesa Ferra. Je to mezi těmito záběry je nějakých, já nevím, možná 3-4 hodiny. Vlevo vidíme osvětlený prostor, to znamená ty zářivky, které řídí se, a nad tím je ten výřez, kde dopadá skutečně jaksi přirozené světlo z oblohy. Tady vlastně dochází té difúzi toho artificiálního a přirozeného světla. Po několika se nepatrně tady ta nuance posouvá, vlastně se přichází a dochází vlastně k takové jako tomu pozměněn té nuance až do úplné rozsvětlení a kdy vlastně převažují ty zářivky v těch zmyslách. Ta proměna přesvětlené nuance je velice pomalá a já jenom tady pocituji Jean-François Lyotard, který se zamýšlí právě nad povahou jakési nuance a ten říká, že je velmi těžké uchopit odstín sám o sobě. Odstín či tón jsou utrpení a zoufalství z nemožnosti přesného rozdělení a tudíž jasné kompozice. Z hlediska hmoty musíme říci, že odstín či tón musí být nehmotný, nepředmětný, neboť se pouze děje. Toto dění jaksi dematerializuje dílo prostřednictvím té velice pomalé nízké diference, tedy není to jakési zjevení ve smyslu toho sublime, té romantické jaksi transcendence. V této chvíli je možné se zmínit o dvojím vnímání času, jak ho Deleuze třeba popisuje ve svém díle The Logic of Sense, logika smyslu z roku 1969. Tady bych chtěl ukázat
pět jednostek terénových už, jak bych řekl, poměrně velmi známých děl. Je to instalace, která je jistě v Japonsku. Tady vidíme opět strop místnosti. Z asi 6 metrů je vyříznutý naprosto čistý otvor, jakýsi světlík, a tím světlíkem vlastně ve stropě pozorujeme pohyb. Tady je to zrychleno samozřejmě, aby ta dynamice byla vůbec viditelná, ale jedná se o velmi jaksi nepatrný pohyb. Já bych jenom chtěl říct, že to perceptivní vnímání té iluze má to něco společného možná s tím barokním výrazem, ten tom, jaksi, kde například Correggio maluje mraky, to znamená, jedná se o jakousi iluzijní perspektivu Correggio. Tady bych řekl, že vlastně je podobný problém, ale jak si v realitě ta, jak vidíme, ta aliance vše je skutečné. Tietera hovoří samozřejmě o fyzikalitě světla, která bere světlo jako fyzickou látku, která prostě z které má jakýsi reciproční fyzický vztah. My se tady jaksi dostáváme k tomu dvojímu, tady ta diference nakonec se posouvá až do úplné tmy, kdy září vlastně jenom to umělé světlo. Tam jsou zásady těchto listin, které se to vypadá. Já bych se vrátil jenom tomu dvojímu času. Davis v tom díle, tvrdí, že existuje čas, který nazývá Kronos a Aion. Ten Kronos je to, na co jsme zvyklí, to je ta minulost, přítomnost, budoucnost. Ta druhá charakteristika času nazývá Aion. Ten Kronos, to jaksi to naše to ideální chápání času, my vidíme právě vlevo, jako tam je samozřejmě jedno z nejslavnějších děl Barneta Dimena z roku 1950-51, je to slavné Heroicus Sublimis. Vlevo vlastně tam dochází jakési takové časoprostorové kompresy, bych řekl, kdy jak Newman se zjevuje to here and now, zde a nyní. Newmana samozřejmě zajímá nejvíce vnímání času, nikoli prostoru. To znamená, tady v té kompresi existuje to perpetuální přítomnost, prostě, která se projevuje v tom vlastně plochém objektu toho skoro monochromu. To znamená, nyní v každém okamžiku, díky tady té objektovosti toho znaku. Vpravo samozřejmě je ten druhý typ, který popisuje jako aion, to znamená čas s vyjímutou přítomností. Je to čas, který si se dá definovat ještě ne, už ne. Doslova říká, je to čas, který když pociťujeme, tak jaksi which eludes the present, to znamená present. Jaksi čas, který uhýbá přítomnosti. Je to v praxi vytvořeno tím, že tam dochází samozřejmě při té instalaci, jsou tam jaksi dvě roviny, velice kondenzované světlo z těch neonů vzadu a jakési dění, které vyzařuje do toho prostoru. Já bych chtěl jenom říct, že velice zajímavé je, že v podstatě v této době vznikají, to znamená mezi těmi koncem 60. let, teda to rozdíl je jináčí, ale v těch 60. let vznikají
i jaksi hudební hudby díla, které se objeví i jaksi nekonečně dlouhé tóny, třeba u Lamonte Younga, tóny trvající mnoho hodin, nebo později u Phila Nibloka, opět jaksi něco podobného jako to Turnerovo vyzařování, že tohle je hudba jaksi postupný proces, nekonečný jeden dron, jeden tón. Dále ve Francii na konci 60. let vzniká mikrotonální hudba v hudbě Francouzů Tristana Murea, Gérarda Grisiho. To znamená opět nepatrné diference uvnitř jaksi dění. Samozřejmě posléze pak u minimalistů, který Rajeho a Steve Reicha. Podobný proces, jako vidíme vizuální, ten právě vyzařování. Já bych poslední takovou kapitolu, která jaksi se mi pracuje ta dematerializace, a to já bych zdůraznil, že se jedná o jakýsi skutečně modelovou situaci. Na základě těchto modelových situací pak samozřejmě desítky a stovky umělců pak jaksi pracují a rozvíjí toto téma. Samozřejmě vlevo notoricky známá práce Lucia Fontány z počátku 50. let, vpravo opět známé věci Freda Sembecka, který vlastně pouze vymezuje prostor okoutou chlupatou dutí. Říká, že i nič musí mít svůj objem. To znamená, že i ta nič má jakousi velice zvláštní hmotu. Tady se jedná o vymezení prostoru, ale neřekl bych, že se tady jedná o iluzi nebo jaksi iluzivní zobrazení. Jak když jsem byl na té výstavě, tak tady Freda Sembecka v Hradčech jsem viděl, když tam přišla škola, jak se vlastně ti žáci, studenti, žáci se tam vlastně opírali o to prázdno, nebo někteří se báli, jak si prostrčit tím prázdnem ruku, protože to tušení toho ohnutého prázdna je vlastně tak silné, že je jaksi skoro tangible, jako řekl, že se dá skoro ohmatat. Proto já tady vím, že je to jeden z případů, jaksi, kdy umělec jaksi bojuje s iluzí a vytváří tušení prázdna, které skoro řekl, no, ne, to jsou samozřejmě takové barvené ocelové tuče, které se pohnuté. Tady opět další instalace Freda Sembecka. Škoda, že zemřel v roku 60. let, že si nepokračoval v té práci dále, ale tady opět bych zdůraznil, že se nejedná o iluzi, a chtěl bych jenom říct, že celý ten závěr toho vlastně toho modernistického přístupu nebo minimalismu byl v podstatě takovou prosbou jaksi k uchování toho přítomného, toho volého bytí a zobrazení jaksi reálného, nikoli iluzivního bytí. To znamená žádné malování na plochu a zobrazování nebytí iluzí, ale konkrétní třeba mezerou neurčitostí, konkrétní holou přítomností. Já bych řekl, že tím závažným problémem té iluze, na kterou jsme zvykli a která je potvrzením kyslíkem, je jaksi obava, že ta iluze nepodporuje intuici. Protože pokud považujeme intuici za jakési konstantní, jaksi okamžité pochopení, tak to podpoří, řekl, to reálné, nikoli ten propad do té iluze. A pro mě bych řekl, že je velice povzbuzující, že se vyskytly i v současnosti teze, které jsou jaksi moderní a řekl bych i velice nosné.
francouzský filozof Alain Badiou tvrdí, že umění jaksi spouští proces pravdy. Díla jsou projevem pravdy, aby jaksi nedocházelo k neproduktivnímu promíchání filozofie a umění, když jaksi spolu nemají nic společného. Badiou se pojišťuje vytvořením kategorie inestetik. Napsal se stěžení dílo v roce 1998, které se jmenuje Handbook of Inesthetic, ve které tvrdí, že umělecké dílo jaksi je samo o sobě nositelem pravdy a ve skutečnosti jaksi razí cestu. A filozofie je v podstatě v tom závěsu. To znamená, že řeší až na základě těch uměleckých děl, co vlastně je jaksi poznání. Badiou dále zakládá veškerá bádání jaksi na prázdnu, které se jako fenomén projevuje ve světě smyslu jako specifická neutrální a v sobě jaksi slabě rozlišitelná prezence nebo událost. Prohlašuje, že to, co se děje, se má jen nepatrně odlišovat od místa, kde se to děje. Tedy opět hovoří o minimální diferenci. Dále tvrdí, že každá pravda je artikulována prostřednictvím prázdna, které je, a to je teď důležité, určitostí bez konceptu. Nic není reálnějšího než nic, podobně jako nic není jistější než smrt. Vše ostatní je otevřeno a nakloněno klavným interpretacím, dialektickému rozlišení, binárním relacím. Prázdnu je možné se přibližovat, neboť je totiž vždy jaksi podřízené režimu. To znamená, intuitivně vnímané prázdno je neustále podřizováno neurčitému nebo nejasnému procesu mizení. Proto je neurčité, anglicky šeré, anglicky dim, šeré, jakási antidialektická neutralita. A Badiou o něm tvrdí, že to je jaksi eminentní pojmenování bytí. Stejně jako uvědomění si třeba mezery jako hmotného fenoménu. Já bych ukončil tento příspěvek projekcí jenom několika děl, které se týkají daného tématu. Pokračovatelem té SMB, který se tady vidíme, například v malbě, jak jsem mluvil o té rozpouštění té kosti, tak tady skotský umělec Kalbudnes v podstatě rozpouští obraz. To je vlastně obraz, který rozpouští terpentinem, to znamená odhalují ty vrstvy, které stékají a odhalují ty spodní. Třeba ve stupu takový klasický případ, ono by další je v oblasti třeba v vozovkách sochy, je třeba Zildinas Kempinas. Tady vidíme jeho realizaci, která se jmenuje Double O, je to VA z páska, kterou vlastně udrží ve vzduchu dva ventilátory, teda proud vzduchu, ona nikdy nespadla, pokud ventilátor pojel. Je zde opět prázdno, nízká diference, ta neočekávatelnost té události. Bych tady jenom na závěr zkoušel to fungovat,
produkciu času, není to úplně jasné, že tam jde o tu jako negaci toho aktuálna pravého, protože buď se ty věci jako projektují do minulosti alebo do budoucnosti, což je vlastně jako, čo znemožňuje vlastně existenci tej prítomnosti, či tam jde vlastně o jako vyprázdnění té minulosti jakožto pojmu. To se vlastně chcem jako ujistit, či to chápem správně. A to mi teda připomíná teorii, kterou možná někdo i vyzvěděl lepší než já. A jsem někde narazila na jako alternativní definici času jinou než v zásadě by, a byla to těž alternativa proti tomu chronosu. A tam šlo o jako kluťový pojem, tam bylo pravý čas, alebo vhodný okamžik, alebo něčo ten způsob, že vlastně to je koncepce, která je nezávislá od toho, od té konvergencie a divergencie vůči tomu určitej prítomnosti, která se definuje jako jinými kritériami. Možná jsou to jako dve, že vy uvádzate alternativu, která v určitej moje alternativě je jako nekompatibilná, tak to je nevětšiný nějaký smysl. Já chápu, že těch teorií myslím asi spousta, jenom se proti sobě jaksi takhle z pozice ještě jenom já. Z pozice toho výkladníka jsem tady chtěl přiblížit, jak si ty, samozřejmě, že věřím, že toho pojetí času může být, jako těch alternativ může být více, ale co věcím úvodem na mysli je, že jaksi on zavádí ten pojem dneska už velice okřídený pojem toho become, na to stávání se. Já jsem to pochopil tak, že to je to, co jak si nelze fixovat, je ten pohled do toho ohně třeba. To znamená, že to become je jaksi poměrně radikální filozofie diference, je to jaksi stávání se bezpevného referenčního bodu, je to pohyb bez potenciálně jasně definované, jaksi, jak jsem říkal, je to my tam nemůžeme přesně fixovat, je to, jak jsem říkal, ono ještě nemůžeme, tak si jako nemůžeme přesně určit, jestli ten správný okamžik. On to vlastně v podstatě, jak si klade do protiváhy s tou modernistickou, s tou tendencí té fragmentarizace, to znamená modernismus, jak si fragmentarizuje nebo jak si skládá ty čisté formy, snaží se o ty jistoty, jaksi o to vyvažování, kdežto to become je v podstatě takové, bych řekl, takové, jaksi tak rozptýlená forma bez toho referenčního bodu. Ještě jednou, já jako výtvarník mohu třeba uvést, já nevím, někoho, kdo se zabývá konkrétním, jak jsem uvedl ten oheň, třeba nebo dalším útvarem je mrak. Tady existuje samozřejmě jeden teoretik francouzský Hubert Gamiche, který má celou knihu vynikajících, která se jmenuje Teorie mraku. Tam právě rozvádí také tam tu koncepci toho jaksi, přímo konkrétní podobě, jaksi se zabývá se historicko-semiotickým výzkumem, jaksi té neurčitosti nebo té mrakovitosti. Takže jako zlobte se, spíš jako výtvary mohu říct oheň, mrak, něco, co si nemůžeme říct, kdy to je teď. Chcel by ještě někdo přispět k debatě o různých pojetích času? Či k dalším filozofickým tématům?
bych se chtěl ještě zeptat, jestli by šlo víc rozvíct ten čas vymýšlet přítomností. Jestli by šlo víc rozvíct čas s vymutou přítomností. To se právě teď jsem o tom hovořil. Je to prostě takový ten nediferencovaný pohyb, který je velice, jak jsem právě hovořil, teda uvedl jsem ten příklad toho mraku nebo toho ohně, kdy samozřejmě ta přítomnost není vynětá, ale je rozhodná, jak se velice mikrointervalu, takže těžko můžeme si fixovat. Mě by zajímalo, proč většině těch příkladů jsou takový ty vyčištěny jako teda nakonec minimalistické formy, když třeba přijdeme do pokoji, s kterými je strašně nepořádek a nemám, prostě tam je tolik těch forem, až ztrácejí jakýkoliv vztah a jsou vlastně taky s takovým nulovým postavení, a takže já bych tady čekal ještě, že bude nějaká poloha, kdy se vejde i do normálního světa, jakoby do toho vzpomínutím bordelu, který zrovna nemáme chuť rozkodovat a on bude vlastně tak jako nabitý a i tak prázdný, jako jsou ty vygumovaný a různý jiný prostě negovaný. Já jsem proto uvedl ten příklad toho bordelu, toho materiálu, toho Bruse Naumana. Jakože já jsem, samozřejmě, protože uklidňuji k tomu minimalismu, tak jak si k tomu vyprázdnění toho obsahu, tak jsem použil, jak říkáš ty, jak bych řekl, akademicky vyčištěné věci, ale jako ten nepořádek, ten bordel, že jako, on se to projevuje v každém, já chápu, že ty příklady byly takové, bych řekl, velice estetizující, ale ten důvod nám, myslím si, že to prostě toho bordelu a toho, samozřejmě na základě toho někdo může říct, že i jaksi obrazy z průmyslových kamer mohou být umění. Třeba průmyslové kamery někde namířeny do obchodního domu, teda jsem to jedno, prostě do skladu. Za určitých okolností samozřejmě, a proto dneska třeba moderní film používá, kdyby mohl teda, protože to komerční záležitost, tak používá i samozřejmě záběry z průmyslových kamer. Trvá nepatrný dojem. Nebola úplne od začiatku, tak sa ospravedlňujem, ak sa opýtam na niečo, čo ste hovorili, ale všimla som si, že vo väčšine tých príkladov diel, ktoré ste uvádzali, išlo o nejaké viditeľňovanie nejakých javov alebo situácií, ktoré sú bežne nevnímané alebo neviditeľné. A chcem sa spýtať, či to je podľa vás nejaká zásadná vlastnosť toho dematerializovaného umenia vo všeobecnosti, ale či to je náhoda, že ste vybrali takéto ukážky? Tady ta přednáška je jaksi zaměřená, já už jsem to říkal, jako na tu fenomenu těch jevů a toho stavu věcí. Samozřejmě já jsem se obával, pokud by tam byl jaksi vnesen nějaký příběh, pak se tam rozvíjí ta jaksi ten děj, který jaksi přehruší
vytvářet něco, tak bych řekl ten stav věcí, jak si porušit.